Gold. Krásný kondor. Žádnou rukou nedržel řidítko, všimli jste si. Dan Matura, pěkně ty to bereš. 180 Cool Jam, Radio Sona Bank. Další, Dan Semrát, taky Kladňák. Všechno je dobrý, berem to Kladno. Takže pozitivno. 22 let. Jo, jo, ne. X-up 180. Ty šere. 180, krásný Eriček. Pedal flip. Pedal flip do fakey sexy. Takovýhle hebký triky tady moc nevídáte, to si užijte. Tři šere do fakey. Tak další, Dan Neumann. 14 let. Nejmladší z celého času, takže jo. No food, can. Takže dvě plechovky. Erik Bladen. Málem si rozbil hlavu od nebesa. 360x, pojď kámo, do toho. A dobrý, Dan Neumann. Teď Dan Matura. Podpořte jim trošku, chce to fandit. Aspoň zaplácejte těma rukama. Fably, přeslej, fanálek, X up. Hezký X up, tel tep. 180, krásná, one foot, fably. Dobře, Dan Maturan. Oj, 540, kámo, nevadí, až to potom. Další Jan Semrát, tohle byl Jan Maturan. Honza Semrát. Já jsem rád, že přišel Semrát. Aliup teda s tou fejky. Cool cap out. V rádiusku 540. Na takovýhle velký kubile. To je úctyhodný výkon. To byl Jan Semrát. Dan Neumann, další. 14 let. Hezky no foot seat grab. Takový tejblíček trošičku. Wow. 180. To má 360. To bogánek vlaze. Transferek bing, bing, bing. Ua, z rádiusu do fejky na bank. To byl Dan Neumann, 14 let solnice, další Dan Matura. Kladeňák. Tohle je poslední round. A pak si dáme ještě bez trik. Nebo vás trik spíš. Hlavná porota sedí, sleduje každý pohyb. Hezký, úplně kobylý, příšere. A jsem rád, Honza. Doufám, že jsi rád, že jsi přijel, jsem rád. Hezký manuálek, hezký. Pedal flipíček do fejkíčka. A ještě 180 s fejký, s pedal flipem. To neznáš, to neznáš, to nevylupíš takovýhle triky. Wow, divočina, bohužel nedojel. Tak jo, dáme si poslední last trick Dana Neumanna. Jenny, pojď si. Last trick, vyber si něco sexy a ukaž tam ho. A chce to ale podporu diváků, co vy na to? Dan Neumann ze Solnice, Jenny, pojď. A tak ještě všichni! Wow,
Superman Seed Grab. Jak z televize. Úplně americký. Tak dan, maturant. Maturák. Ej, maturák. Pojď ještě jednou to zkus. A teď to chce taky od vás podporu. Yeah, ligově. To byl Honza Matura, Dan Matura. A teďka jde Honza Semrát. Pojď. Wow. Ještě jednou, pojď na bubalka. A bubalka. Hezký to tam dal. Normálně, úplně divoce to sjel. Líbilo se vám to? Zatleskejte jim. Tak ještě dáme, ještě Dan Neumann dostane druhou šanci. Jeni, pojď si. Superman poletí na Mars a tam si z měsíčního prachu vytvoří úplně nový kolo, tohle zahodí. Marzovskýho prachu, pardon, tak to byl Dan Neumann. Takže díky, bajkeři, chcete ještě jednou nebo ještě chviličku? Tak ještě jeden last trick. Tak Dan Matura nám ukáže ještě jedno peklíčko. Wow, 300 šere z Radiusu na bank. Krásně to otočil, z mýho úhledu to bylo úplně nádherné. To byl Dan Matura. Takže díky. Chcete ještě kluci vidva? Dobře, Dan Neumann. Last trick, úplně poslední triček. Úplně se pochlap. To je Superman Seedre, sorry. Tak to tam zkus. Naposled. Pojď si. Lidi to chtějí vidět, lidi tě milují. Tak jo, to byl Dan Neumann. Ještě Honza Semrát. Jsem rád, že přijel takový dálky. To byla taková divočina, že vůbec nevím, jak se to jmenuje, a všichni to viděli. 545 a ještě bláznovina přes zadní kolo. Bylo to báječný, líbilo se vám to? Děkujeme.